Myslím, že se si po svácích lepšího hosta nemohla přát. I když ještě není po novém roce, tak si mnozí z vás dávají určité přecevzetí, například co nejrychleji zhubnout, to, co jsme samozřejmě přes Vánoce nabrali. Možná se ale trápíte zbytečně, možná je dobře, že jste přibrali. Já vám s tím samozřejmě odborně neporadím, ale můj dnešní host jistě ano. Řeč ale nebude jenom o hubnutí, ale také o její nové knize a psychoterapii. Mým hostem je paní doktorka Kateřina Cajtamlová. A já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Já se vždycky, když když vidím ten váš úsměv, tak já se vždycky závistivě koukám, jak vy mládnete. Je, ale tak to vám děkuji. To je můj nejkrásnější dárek Vánocům. Sice už byly, ale moc vám tedy děkuji. Samozřejmě i na vás se dobře kouká, abych vám to oplatila. My jsme v takové fázi, kde jsme me mezi svátčí, já tomu říkám, to znamená, že je po Vánocích, ale je před Silvestrem. A už možná teď si někteří vyčítají to množství jídla, které snědli za ty tři dny a chtějí například hubnout. Jak to máte vy? vy jste v klidu, v jakém rozpoložení jste? Já kdykoliv tohle to slyším, tak si vzpomenu na svého dědečka, který byl ekonom. A on říkal, když máš málo peněz, tak neutrácej. A šetři a mysli na to dopředu. Já vůbec nechápu lidi, kteří jako jsou své právní, přemýšlejí mozkem a udělají si tři dny výjimku, a potom si myslejí, že za ty tři dny výjimky stloustly. To samozřejmě sebeklam, to kecaj, že? Jo? Mm -hmm. Že oni začali ochutnávat cukroví a začali různě mosat už někdy 11. listopadu, že jo? No a teď si myslej, že to honem rychle jako zhubnou na základě předsevzetí. Slovo předsevzetí je staré, hezké, že já si dám něco před sebe a teď na to takhle koukám a říkám si, co by bylo, kdybych já to jako udělal. Zatímco já mám radši slovo rozhodnutí, tam je ten hod. Mm -hmm. Tam já prostě hodím nějakým směrem a pak musím jít tím směrem. A musím jít tím směrem dostatečně dlouho, dokud to nechytím. A já se vždycky těch všech lidí, co chtějí rychle zhubnout, tak říkám, a jako co bude potom. No pak si zase dopřejeme. A pak zase budete hubnout ekologika věci nula. Nula, ano. Vy nemáte ráda pusty. Přitom například přerušované pusty jsou velmi doporučované, že tedy si mohou dopřát úplně, co už vidíme z vašeho výrazu, že ani to vás nepotěší. Nicméně spoustu lidí vlastně to má docela rádo, protože jí všechno, co může, ale jenom určitý čas nepřejídá se tím pádem, toho množství není hodně, ale nestrádají, protože jí i to sladké dopřejí si omáčku a kredlik. Adelko, můj dědeček ekonom by vám řekl, že jestliže si dáte menší množství špatné stravy, tak je to dvakrát špatně. Za prvé, toho, co nemáte jíst, tam bude pořád ještě zbytečně mnoho. A toho, co máte jíst, tam bude málo. Ale vy to neděláte, pevně doufám. Jinak půsty mají zásadně duchovní význam. Nic takového, jako že přerušovaně se zamyslím nad životem a přerušovaně budu jednat správně, neexistuje. A přerušovaně, a já to vždycky říkám, jste vdaná. Bezva. Představte si, že by váš manžel si dával přerušovaný půst od nevěry. To znamená, že by si jako chvilku dělal věrného a potom by si v nějakém časovém úseku každý den dopřál nějakou milenku. Považovala byste ho za věrného? Ne, to ne. Vidíte. To je rozhodně ne. Vidíte. To znamená, lidé, kteří takhle oni tomu správně říkají že hřešejí, ale oni hřešejí proti své sebeúctě, hřešejí proti svému rozhodnutí. No a prostě půjdou za to do svého vlastního pekla, protože prostě budou mít důsledky. A když by to byl vyloženě půst jako ze zdravotního hlediska, co se týče například vyčištění střev, jenom jednou za neexistuje. týden, že to. Ani to ne. Ne, prosím vás, půst nemá zdravotní efekt. Jako mm. pokud si někdo myslí, že lidé se postili před svátky, aby zhubli, nebo já nevím, co lidé se postili, aby si získali změněný stav vědomí, který se získává omezením stravy, čili takovým částečným hladověním se dostanete do změněného stavu vědomí. Je to jakási meditace. Bohužel tenhle stav je návykový. Je to něco jako drogová závislost na změněném stavu vědomí. A pro diabetiky, děti, pro ženy, které menstruují, pro těhotné, pro staré lidi a pro nemocné je to Velice nebezpečný způsob. Eh, hubnutí také hodně souvisí s psychikou. Hodně se nám to asi kýve. Někdo, kdo chce hrozně zhubnout, tak je ve stresu, že nehubne. Když někdo hubne, tak zase má takovou tu euforii a možná se to s ním hodně houpe. Jak si udržet takovou tu rovinu, být jako prostě v psychické rovině během toho hubnutí? Tak, já 15 let od kdysi dávno promítaného začátku pořadu z této co jíte, zopakuji znovu, že příjem potravy je řízen mimovolně, hormonálně a to na základě Věk Pohlaví, zdravotního stavu a dokonce i světelných podmínek, to znamená v zimě se hubne velmi špatně. Prosím, začíná se lépe hubnout na jaře. Jo. To, to Takže je dobré novoroční představití si dát. No docrpnout. naprosto na nic. Navíc to lidi dělají určitě v kocovině a to je taky špatně. To jsou v podstatě napůl nesvé právní. No a další, na čem záleží, je na fyzické zátěži a na psychické zátěži. A vzhledem k tomu, že nám za posledních sto let ubyla fyzická zátěž zhruba na desetinu. Hmm. Na desetinu. To znamená o 90%. No tak... Ten hlavní problém je, že když ještě snížíme příjem, tak si snížíme obrat. A jakmile si snížíme obrat, tak nám hůř rostou vlasy, špatně se obnovuje pleť, vzniká chronický zánět a chronické choroby se hůř léčí. To znamená, je to opravdu velmi, velmi špatně. Hmm. A jenom taková zajímavost, jako ono se předpokládá, že naši předkové jako jedli malý kalorický příjem, ale průměrný příjem kalorický v roce 1900 byl 3000 kJ. V současnosti je průměrný příjem kolem 1500 až 2000 kJ. To znamená, on klesl. Hmm. A v okamžiku, kdy klesne, příjem, tak máme menší motivaci k pohybu, jsme unavenější, hůř nám to myslí a hůř se nám všechno léčí. Takže já bych doporučovala, pokud někdo chce zdravě zhubnout, nechť si udělá pravidelné procházky a deset tisíc kroků, jak si tak lidi různě měřejí. To znamená, že popojdou od ledničky ke stolu a zpátky, tak to nestačí. Musí ono to být musí rychlá být chůze nebo to aktivní? Aktivní chůze a ideálně vždycky turisté zpívali krásný vzhled na ten boží svět, což zajišťovalo, že byli v aerobní vlastně e, takové té steady state, vytrvalostní mm, aktivitě. Je pravda, že spoustu lidí začne tím, že začne chodit do posilovny a zvedá činky. Taky jsem si říkala, že je potřeba k tomu vlastně ta aktivita, že to je asi na tom to nejdůležitější. Jenomže ty činky jsou bohužel anaerobní a na spalování tuku je potřeba kyslík a proto to musí být aerobní mm. bohužel. Naše babička jedla vždycky, vlastně, nebo celý život, když jste zmínila to jídlo, jedla jenom brambory, zelí mm. a kefír. No a proč ne? Vlastně to ale jedla celý život, takže jako zdraví to asi bylo. <laughs> to neříkám, že ne, vitamíny v tom jistě jsou, ale když vlastně jedli tehdy mnohem toho méně, dnes je to všechno takové všechno. Takže já to zopakuju. V <laughs> roce 1900 byl ano. průměrný kalorický příjem zhruba o třetinu vyšší než teď. Vyšší. Hmm. Jo, a oni ale taky, měli výdej ale... energie. Fyzicky pracovali, měli daleko víc dětí. Nevím, kolik dětí měla vaše babička. Jsi 12. No, vidíte. Mm -hmm. To znamená, že jako on i každý porotý obnovoval aktivní hmotu. To znamená, že ono to bylo celé úplně jinak. Hmm. Jak to mají ženy? Musíme myslet na ženy, protože se cítím v tom věku, že se mi to blíží, klimakterické období. <laughs> tak si říkám, že my to máme daleko složitější než muži. Jako proč? No, v tom hubnutí. Že se nic nehýbe. Mám kamarádku, která cvičí, běhá, plave, chodí rychle, svižně, málo jí a nic se neděje. Nehýbe se ta váha. Víte, v medicíně je taková maličkatá poučka. Kdykoliv je něčeho epidemie, a my máme epidemii celosvětovou, epidemie obezity, cukrovky, vysokého krevního tlaku, kardiovaskulárních chorob a různých psychických chorob, tak kdykoliv je čehokoliv epidemie, tak medicína musí s hambou přiznat, že nezná příčinu. Neumí prevenci a nezná léčbu. To znamená, jestliže to vaše kolegyně nějak takhle dělá a ono to nefunguje, tak prosím pěkně, takhle se pozná, že to je špatně. Takže to musí začít dělat nějak no, jinak. Ale co musí tedy dělat? Jít k lékaři a nechat se To vyšet, by bylo že... super. Kdyby zašla k lékaři, zjistila, jestli je zdravá, jestli jí náhodou ten šílený pohyb neškodí, jestli jí náhodou něco v té stravě nechybí, bylo by to úžasné a v dnešní době už vám lékař může udělat i různé hladiny, různých vitaminů, třeba vitaminu D, kterého můžeme mít všichni mm. málo. Měla by přidat rybí tuk, měla by se prostě třeba i odpočívat, měla by se chovat navíc, pokud menstruuje, což se týká ještě i vás, mně mm. už se to netýká, tak ona by měla během měsíce jíst různě a to podle fáze svého menstruačního cyklu, cyklu. což normálně ty hormony si o to jako říkají, oni se od ovulace k menstruaci řeknou o vyšší dodávku sacharidů. Ale je, potřebujou to na to, aby se zvyšovala tělesná teplota. Ale pokud se žena zadlužuje a nedělá to, no tak jí tělo zateplí a to dělá vrstvou tuku ideálně v oblasti břicha. Takže Každopádně je to kontra. Je to kontra. Každopádně naše tedy rada zní. Běžte <laughs> předtím, než začnete držet dietu k lékaři. S paní doktorkou Kateřinou Cajdámlovou si dnes povídáme v blízkých setkáních jednak o stresu, o dietách. Teď bych se ráda Dostala k alkoholu a kouření. Alkohol určitě patří k Vánocům a svátkům jako takovým, protože si člověk řekne kdy jindy, než ne na Vánoce. A kouření škodí jako obecně. A to mě velice zaujalo, proč se mě na kouření ptají na očním a třeba u zubaře. A nebavili se teda o barvě zubů. A říkali, kouříte nebo nekouříte? Že se bavili o paradentoze a podobně. Výborně. No. no tak je to logické, protože to, co nejvíc, a teď se teda, pokud se bavíme o inhalaci tabákového kouře, jo, což je jedna z forem, jak získáte nikotín, protože jinak nikotín je vlastně něco, co aktivuje dopaminové receptory, čili kouření, je jediná drogová závislost, která nemá sociální důsledky. Pod vlivem toho, že si někdo zakouřil, ještě nikdo nikoho ve stavu změněného vědomí nezabil, protože se lépe přemýšlí. Jinak teda. Co se týče toho, proč se vás ptají, tak kouření ovlivňuje cévy, mění vlastně rychlost vzniku chronického zánětu, což se týká jednak té paradentozy, ale týká se to samozřejmě i nervového systému. No a prokrvení samozřejmě zhorší zrak tím, že se hůř prokrvuje sítnice a dochází k určitým změnám. No a to mi řekněte jak to, že se tohle třeba v 70. letech nevědělo, to se opravdu nevědělo, když každý kouřil, ženy kouřily na veřejnosti, v těhotenství, v inscenacích televizi. Nebyl Já v jsem ráda, že to říkáte, ono totiž existuje něco jako sponsoring různých studií. A v okamžiku, kdy Marlboro a další třeba Camel, to znamená producenti cigaret, potřebovali získat nějakou skupinu konzumentů, no tak udělali nějakou reklamu a udělali nějakou sponzorovanou studii, kde se ti choulince vyřadili nějaké výsledky. Mm -hmm. To znamená, o škodlivosti kouření zjistil jeden britský lékař, který na základě takzvané prospektivní studie, což je studie která. Já si v okamžiku nula formuluju hypotézu, nazbírám si vstupní data a potom ty lidi sleduju po dobu mnoha let. A on takhle vyspovídal v nějakém čase nula britské lékaře, zeptal se jich, kolik kouří, jak se jim daří, zkontroloval jejich zdravotní stav a pak je prostě dlouho dlouhodobě léta a léta studoval. O škodlivosti kouření se ví zhruba od 70. let. Moje maminka ještě dostávala na základě teda Malbora a jedné z jeho studií doporučení, aby měla klidné dítě nechť kouří. V meziválečném období se konstituovala žena VAMP, to znamená všechny ženy se učily kouřit, takhle se učila kouřit na konzervatoři <tějící> moje babička. To je z dnešního pohledu neuvěřitelné. No ale to je všechno vlastně mm. marketing americké firmy na výrobu cigaret. Jo? A ten, ta hrůza, přestože už ti bričtí lékaři přestávali kouřit, zjistilo se, že to je špatně, no tak jako Malboro má daleko víc peněz, že jo? Takže prostě ty studie neprošly. Ale vy jste přestala kouřit dvakrát mm. a to je, to je ukázka veliké síly. <laughs> ne. Já bych doporučila každému, kdo chce přestat efektivně kouřit, protože mě se to už podařilo a věřím, že už nezačnu tak navštívit poradnu na odvykání kouření. Tohle je vlastně zase lékař, který vám poradí. Takže uhum. určitě takhle. A když bychom se dostali k alkoholu, tam je to možná podobné. A vy jste někde říkala, že je hrozně důležité, abychom se vlastně ve své rodině podívali, jestli tam nemáme nějakého alkoholika, protože je to jaksi geneticky možná dané, máme k tomu tím pádem blíž. A my jsme se nedávno bavili v divadle a zjistili jsme, že každý má v rodině nějakého alkoholika. No jo, byť vzdáleného strýčka, ale vlastně každý s tím má nějakou zkušenost. No, V naší kotlině je těch alkoholiků hodně, protože tady byla tradice pivovárenství, byla tady tradice vlastně vinařství. To znamená, my, my máme všichni vyšší hladinu enzymu, který si s tím alkoholem poradí, což je alkohol dehydrogenáza. A to je enzym, který má samé výhody, takže on vám zlepšuje třeba regeneraci posvalové činnosti. No prostě dělá, detoxikuje ten alkohol, čili člověk. Který má vyšší hladinu alkohol dehydrogenázy, tak vlastně už se narodí s tím, že jako snese víc alkoholu geneticky. No a problém je, když on teda začne pít, tak mu díl trvá, než se opije, protože ten enzym maká, uh -huh. ale pokaždé, když se napije, tak on si ten enzym trénuje. A alkohol dehydrogenáze, když se nudí, to znamená, když nemáte svalovou činnost a nepijete alkohol, tak vám začne degenerovat serotonin v mozku, což je hormon spokojenosti a proto vlastně alkoholici pijou na odvahu a pijou na to, aby zapomněli, to znamená, aby jako byli spokojení. Čím je potom dobře zapomenou na ty každodenní problémy. No jenom, že alkohol je dysforická droga, to znamená, jakmile vy potom snížíte dávku, tak on vám začne vytvářet úzkosti, pocit celání, no a vy můžete přejít na jinou drogovou závislost. To znamená zase, chceli někdo odvyknout alkoholu, je dobré vyhledat specializované pracoviště. No, teď si říkám, je po těch Vánocích určitě si každý tu skleničku daleko, například s tím jídlem. Je lepší pro ten organismus, když opominu nějaký genový předpoklady, jít jednou za týden a tam se Takzvaně doplných dostat, nebo tak denně si dát dvě ty Jsou přece zdravé, se říká. Jako vy se ptáte, jestli být hladinkář, no. anebo kvartální. Jo. No, asi no tak ani ne. jeden, že jo? Samozřejmě. Jinak zase máme ty studie, sponzorované různými firmami. Takže existuje krásná dohledatelná studie, která se jmenuje Lži, Drze, Lži a Alkohol. Je to v angličtině Lies, it, Lies and Alcohol. A to je velikánská studie různých. Studií na téma, jak ty malé dávky prospívají, a tam se ukázalo, že mezi abstinenty byly přizváni abstinující alkoholici, případně lidé abstinující ze zdravotních důvodů. Či je logické, že tito abstinenti ve velikých uvozovkách žili kratší dobu než ti lidé, kteří pili malé dávky. Kdyby se jako kontrolní skupina vzali třeba američtí a myšové, což je skupina lidí, kteří geneticky dlouhodobě mnoho generací se alkoholu vyhýbají, tak by se zjistilo, že je to úplně jinak. No a jak to, že se tedy říká, že to je příroda? Přece víno je jako příroda, to nic jako, jako to, to, je přece se zdravé. říká, zdravé. Říká se o resveratrolu a co se resveratrolu a různých barvy týče, tak v červených hroznech, a bavíme se o hroznech, to znamená neskvašených, tam není žádný alkohol a toho resveratrolu je tam víc než v tom víně. To znamená, kdo si chce doplnit resveratrol ze zdravotních důvodů, nechť baští červené hroznové, hrozny vína. A je to i na ty krvinky, tedy jak se říká, že kdo je chudokrevný, nebo prostě, ne, vy se zase mračíte, takže zase říkám nějaký mítus. Já se nemračím, prosím vás, záleží, jestli vám u těch krvinek chybí železo, potom je to záležitost teda konzumace masa, pokud vám chybí B12, tak je to konzumace živočišné stravy, čili vejce, další věci, no a pokud vám chybí bílkovina jako taková, tak je to o tom, že se dostat jí. Ale představa, že já budu držet půst, já teď schrnuji to, uh -huh. o čem jsme mluvili, a budu pít malé dávky alkoholu, tak já skončím daleko hůř, daleko dřív. <laughs> tak to jsme krásně <laughs> zakončili tento vstup. Za chvilku už se budeme povídat o vaší nové knize. V blízkých setkáních si dnes povídáme s paní doktorkou Kateřinou Cajdamlovou a vy nedávno napsala knížku, která se jmenuje Zázraky jsou logické. Nenapsala já, napsala ji Lucie, paní Luciš. Ano, ale je to formou rozhovoru s vámi. Ano. E, jak dlouho trvalo, než jste se rozhodla, že se otevřete světu? Tak za prvé já jsem se nerozhodla, že se otevřu světu. Opět můj milovaný dědeček říkal, že když ti osud hodí nějaký klacek pod nohy, tak je to jenom trénink toho, aby se rychleji skákala. Čili říkal, že jako výzvy se mají brát, že se člověk dozví o sobě, a to se přesně stalo při psaní téhle knížky. Já jsem se dozvěděla, kolik věcí nemám dořešeno. No, Strašný. Ale kniha je opravdu otevřená, musím říct. Vy, když vám byly tři roky, tak maminka vaše odjela někam pryč, ale ty prarodiče, kterým jste byla svěřena, tak vám to neřekli. A vy jste se to všechno dozvěděla až vlastně po její smrti, jestli jsem to správně řekla. Všichni vědětla. kecali, ale já bych řekla, no. že to na tom pěkný bylo. Já když dneska slyším, co dělají rodiče, různých rozvedených lidí a co dělají ti rozvedení lidé, tak klobouk dolů před rodinami všemi vlastně ze všech stran v mé rodině. Protože maminka se vrátila, chudinka malá, nevím proč se vrátila, ona lhala celý život, přitom jako u nás se povídalo o pravdě, takže já když jsem se rozváděla, tak oni řekli, že u nás v rodině se nikdo nerozváděl a po smrti maminky jsem zjistila, že tatínek se rozváděl jednou a ona dvakrát. A protože, protože, protože vám to neřekli už nikdy v průběhu, jako už jste byla přece dospělá? Protože jste... mi říkali, že to je jejich věc a Aha. měli pravdu, je to jejich věc a vzhledem k tomu, že maminka se vrátila, oni zavřeli hranice, takže ona se na dálku s tím peruáncem musá hmm. rozvíst, no a vzala si znovu mýho tatínka a prostě zavřela se nad tím voda. A protože ona se snažila, já jsem, mě to potom vysvětlilo, proč byla od té doby vždycky smutná a taková jako pracovitá, ale jako z povinnosti. Jo? oni hmm. se k sobě nehodili s tátou, bohužel. No a bohužel socialistický systém způsobil, že prostě spadla klec, no, chudák, mala. Mě na tom zaujalo to, že jste tam psala, že vlastně vám ti, ty prarodiče tedy říkali, že jenom jako někam odjela, nebo že, že Těší, má ráda, tak, věda mi nelhal. Ale vy jste tomu no. moc nevěřila už jako dítě. No protože... Že jste cítila, že no, to tak není. To bylo není. divný. Víte no. co, děti vidějí nonverbální komunikaci. A já už jako malý dítě jsem teda musela být hrozná, protože hmm. já jsem je pozorovala a vždycky jsem dělala malé dítě a zeptala jsem se nějakou nepovolenou otázku a teď jsem na ně koukala, jak oni lžou. Hmm. A to bylo jako vidět, že kecaj. Ale já jsem proto neměla žádný důkaz. To znamená, já jsem jim přestala věřit. Ale why Naučili mě, že já můžu taky lhát. <laughs> tak to je, to, je docela dobré do života. Ale spíš si říkám, jako kdybychom to zobecnili, jestli těm dětem říkat jako za každé situace pravdu, anebo tedy ne, protože říkat jim ve třech letech tatínek se určitě vrátí, když od té milenky třeba plácnu, když to je nějaká taková situace. Máme jim, máme je vlastně informovat o všem, co se nám děje v tom životě, když se to může změnit a třeba je to zatíží. S dovolením budu citovat Miguela Ruhl. Čtyři dohody, čili říkat bychom měli to, co si myslíme. Říkat to hezky, mělo by to být něco, čeho se držíme a něco, co něčemu prospěje. Čili pokud bychom to dělali takto, to znamená říkat, co si myslíme, když já si budu myslet, že ten chlap se od té milenky vrátí, no tak můžu to klidně tomu dítěti říkat, protože já tomu věřím. Je to krásné, je to naděje plné a já prospívám duševnímu klidu dítěte. Takhle se mnou mluvili rodiče mého otce a teď si to jenom představte, že to byly rodiče chlápka, který mu ženská pláchla za hranice a vzala si jinýho. A oni přesto říkali, maminka tě má ráda, napíšeme jí, nakreslíme jí v obrázek. Dovedete si to dneska představit? Ani ne. No. Povídáme si dnes s paní doktorkou Kateřinou Cajdhamlovou na dvojice blízkých setkáních a bavili jsme, nebo skončili jsme se vlastně u dětí, u té jejich psychiky, jestli jim říkat pravdu nebo ne. Určitě, i když člověk je vychovává s nejlepším svědomím, tak se asi v dospělosti těch dětí dozví, že dělal nějaké chyby, že? Každý rodič dělá chyby a pokud je dělá z dobrých důvodů, správným způsobem, tak jsou to správné chyby. A s chybama se každý učí a pokud je ten rodič dokáže přiznat a dokáže tomu dítěti říct, až budeš rodič, uděláš zase svoje chyby, ale vždycky, když to děláš v zájmu dítěte a neděláš to ve svém zájmu, tak to bývají dobrý chyby. Ale samozřejmě tak všichni víme. Je to těžký, nikdo nás to neučil. Říkám si, že co, když jsme se bavili o tom, co říkat dětem, co neříkat dětem, vzpomínám si, že když nám různě umírali naše babičky a tetičky, takže nás jako záměrně na ty pohřby nebrali, protože tomu nerozumíme, byli bychom zbytečně smutní, není to potřeba. Jo, záleží v jakém věku, protože Viktor Igo hezky jako povídá o dítěti, který si hraje na dlaždicích, který kryjou hrob mámy a říká, že utrpení je plot, Bůh dozrát nedává mu na větvích, které by se pod ním zlomily. To je velice hezký, to znamená, do určitého věku by to opravdu jako bylo zbytečné, protože to dítě to nepochopí, ale mezi 8. a desátým rokem věku začínáme mít koncept smrti jasný, to je vlastně něco, že je to trvá a že to už jako nějak dál nepokračuje, ale jedná se o smrt hmotného těla, ale o ty vzpomínky, které si zachováme, o ty. Krásné zážitky. Bychom neměli ty děti připravovat, to znamená povídat si, co dědeček a co babička a co vždycky říkali. Slyšíte, že můj dědeček umřel v roce 87, ale je tu s námi pořád. Pořád, ano. A dědeček, říkal, dědeček vždycky říkal, že jenom ten umřel, na koho se nevzpomíná. Takže já si myslím, že to rozloučení od určitého věku už by tam i ty děti mohly být. Když se dostaneme k vaší uh, praxi, s hmm. čím za vámi chodí lidé? Nejčasně? Nejčastěji. Nejčastěji, no s tím, že se nemají rádi, to je velmi zajímavé, že prostě nemají... A takhle mezi sebou nebo sami? sami? Sami, sami sebe, že jsou k sobě extrémně kritičtí, že vlastně si vyčítají různé věci, že mají pocity viny, že se za něco stydí a právě důsledkem může být chronický stres a jeho důsledkem může být spousta chorob, obezita jedna z nich, protože stresové hormony snižují citlivost kání na inzulín, proto se říká obalovat nervy tukem, je to pravda. E, Takoví lidé by měli nejdřív vyřešit ty svoje psychické trable a teprve potom zhubnout, protože když to udělají obráceně, to znamená nejprve se zbaví té tlumivé vrstvy tuku a potom teprve řeší problém, mohou se zhroutit. To znamená, hmm. není to dobrý nápad. Pani doktorko, já vám moc děkuji za dnešní povídání. Musím říct, že bychom spolu mohli hovořit opravdu několik hodin Jsem a stále věcena. bychom si měli co říct. Ne, vůbec ne, mluvíte právě naopak Velmi, velmi věcně, ale možná, když máme před sebou nový rok 2022, tak co bychom našim posluchačům měli popřát? Tak já jim přeju hlavně hodně zdraví. Moc bych jim přála klid, zvědavost, humor, radost a lásku. A hrozně bych jim přála, aby se měli rádi sami sebe. To znamená, aby pěstovali svoji sebeúctu, sebevědomí, nějakou sebedůvěru hlubší a aby pěstovali i vztahy k ostatním lidem. A já, když dávám teďko úkoly, protože já vždycky na závěr psychoterapeutického sezení dávám nějaký úkol, tak říkám, řekněte sobě i druhým každý den pět hezkých věcí. A to naplní vaší hlavu pozitivním myšlením a budete vidět ty hezké věci. Takže to všem přeju. Krásná slova na závěr. Byla dneska se mnou paní psychoterapeutka Kateřina Cajdhamlová. Děkuji vám za rozhovor. Já moc děkuji za pozvání. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.